Dobrý den, já vás vítám na Řadí online a dneska tady mám volepovačku od Festa KA65, neboli Conturo. Tuhletu mašinu Festu představil před 10 lety, pak se vyráběla, prodávala, super, ale teď před 2 lety ji bohužel na chvilku přestali vyrábět a 2 roky jsme na ní čekali. Teď před 14 dny konečně zase začali chodit a zase už je na trhu. Ta volepovačka, když to budu porovnávat s konkurenčníma strojema, má obrovskou výhodu v tom, že lepidlo do ní dáváte takhle v pucích a ona si nahřívá jenom to lepidlo, který spotřebuje. Jo, nemusíte nahřívat žádnou nádobu, dosejpat to v granulích a rozehřívat celou tu nádobu a furt, aby to tam kolovalo, takže to lepidlo se vám nepřehřívá, nemůže vám vytéct a prostě nahřejete vždycky to, co děláte. Takže se to dá použít potom i na montážích, že potřebujete volepit jednu hranu, tak jste relativně hodně rychle připravený k práci a zase relativně hodně rychle můžete zmizet a nikdy vám to tam nepoteče po kobercích a podobně. Takže to bych řekl, že je jedna z největších výhod a samozřejmě, jak jsme u Festa zvyklí, tak intuitivní ovládání a prostě, když to řeknu i design, ale ten asi každému jedno, ale prostě mechanicky je to špičkově vymyšlený a vyrobený. Tahle ta mašina už má displej, což si potom i zapneme, až si budeme zkoušet volepovat. To ovládání je tady velice jednoduché a intuitivní, je to i super v tom, že ten displej ukazuje čísla a obrázky, takže tam nemusíte tam řešit jaký jazyk a takové věci a nastavujete to prostě čudlíkama pod tím, který vždycky znamenají to, co je nad těma knoflíkama. Tak. Ta volepovačka se v základu prodává v Sistaineru, který ukážu takhle. Je tam polystyrenová výstýlka a je tam prostor na tuhletu rukojeť, na 4 puky a to je v podstatě všechno. Takže dá se koupit jenom takhle v základu. Potom přetová varianta, tak tam už dostáváte k tomu druhý kufr, kde už toho je víc. Tam jsou kapovací nůžky, hodně šikovná věc, kterou si zastřenete hranu úplně u hrany, když to řeknu. Asi to potom ukážem, to bude lepší. Pak z důležitých věcí, co tam je v tom setu, tak je cidlina, která pomůže při ořezávání té hrany. Máte tam radius 1, 2 a potom rovná a 1,5 plus ten provázek, který vám pomáhá při té práci, při té rovinné seřezávání. Další důležitá věc je tam ten opěrný váleček, který se cvaká do té voletky. Ukážu. Ten se potom dává takhle, ono to tam někomu bude hrozně stuho, jak je to nový, takže to tam úplně nebudu cvakávat. A důležité je to v tom, že jeden váleček máte tady a druhý opěrný si můžete doplnit sem. Někdo to používá, někdo ne. Já třeba osobně radši jedu asi bez něho, protože opírám to jenom o ten jeden a když tam máte jeden bod, tak můžete s tou volepkou hýbat do strany a nic vám to neprovede. Tady když tam máte oba dva, tak už ji musíte dobře držet v rovině. Takže já to třeba moc nepoužívám, ale je možný, že když budete dělat potom nějakou hodně dlouhou ranu, tak se to bude hodit a bude to lepší při té práci. Tak, co tam je dalšího? Tak, zásobník na hranu. To je docela šikovný, když potom děláte kulatý stůl a máte tu hrnu hodně dlouhou, tak to se cvakne sem. A vy si tam tu hranu dáte jako do zásoby, že vám prostě, když ji máte dlouhou, tak se vám tam nikdy nemotá. Takže to je dobrý. Důležitá věc u té volepovačky, musíte tu hranu si vždycky ustřihnout s nějakýma přesahama, ale před tím volepováním. Nemůžete si tady dělat celou zásobu hrany a myslet si, jako, že pojedete a pak zastřihnete, to nejde. Jo, musíte vždycky přesný kus si ustřihnout a začít volepovat. Tak, pak tady máme takhle, tohle jsou filcový papíry, tady budou vlísový a brusný. Samozřejmě nosič na ty papíry nebo na ty filce. Leštící pasta, kterou já osobně k té volepovačce úplně nevím, někdo tu hranu asi rozlešťuje, je to ale 5000, takže ta se doma určitě nestratí, s tím můžete leštit v podstatě cokoliv. Potom jsou tady ještě tyhle ty filcíky,
náhradní destičky a to je na tu opěrku, kterou vlastně opíráte vždycky o ten materiál, který volepujete, tak tam si můžete dát i ten koberec, když to je potom vysoký lesk nebo nějakou hranu, kterou potřebujete, abyste ji prostě nepoškrábali, tak se to dá potom sem takhle dát. Tak, to je z té setové varianty všechno. Já ještě plynule přejdu. Ty lepidla se dají koupit buď v přírodní barvě, kterou tady mám, to je takhle, nebo potom se hodně prodávají bílý, pak jsou ještě varianty černý, hnědý a ještě nějaká jedna, teď si úplně neuvědomím. Držíme ji skladem, akorát teď zákazník včera nějaký objednal, takže je to jako nemůžu ukázat. A ještě jedna důležitá věc, tak se dá koupit pudlepidlo, který tady teda taky nemám, protože z jednoho zásadního důvodu to pudlepidlo má určitou trvanlivost, a takže objednám vždycky čerství. Jo, prostě když ho někdo objedná, tak aby mi tu neleželo dlouho na skladě, tak objednávám čerství. Tohle je potom k tomu čistící patrona. Důležitá věc, když objednáte pudlepidlo, objednávejte rovnou čistící patronu a opravdu to použijte, protože vy, když to lepidlo, když nahřeju tohle klasický v té mašině, tak se vlastně nic neděje. Jo, ono tam vychladne a můžu ho nahřát znova. Když tam máte pudlepidlo, tak ho musíte prostě spotřebovat z té mašiny a ideálně to prohnat tou čistící patronou. Protože když potom zastavíte práci a nechali byste to v tom, tak to v té volepce zatvrdne a velký problém, protože prostě je to na vyhození. Jo, opravdu nejde to, nebo ještě jsem neslyšel tím, že by se to někomu stalo, ale kluci mě varovali ze servisu, že prostě ta jedna jednotka se musí vyhodit a ta oprava je šíleně drahá. Takže na to pozor, když prostě pudlepidlo, tak i k tomu čistící patronu. Tu čistící patronu tady mám skladem, protože tam je sice taky nějaká trvanlivost, ale tam věřím, že to je hmota, která se jenom tím prožene a tam není nic, že by to vytvrdlo. Takže v tom problém není. Ale opravdu to používat a když ceníte zakázku, tak rovnou spočítat prostě pudlepidlo i plus ty čistící patrony rovnou. A to pudlepidlo se používá hodně do koupelen a tam, kde je hodně vlhkosti a vím, že třeba hodně zákazníci, kteří třeba dělají do ciziny k moři, tak to tam vyžadují i na normální skřínky, třeba do obýváku, že to pudlepidlo prostě líp drží. Míň se to rozlepuje ve vlhkosti. Tak, to je ohledně těch lepidel. A ještě teda přejdu k té mašině. Má to v sebe dlouhý kabel, není tam plugin. Ten kabel je dlouhý, protože když prostě obíháte velký stůl nebo podobně, tak ten klasický 4,5 metru bych byl špatně. Takže pořádný kabel, má to 12 W příkon, takže to není nic tak hroznýho. Ještě důležitá věc, když tu mašinu poprvé zapnete, dáte tam lepidlo, všechno, tak tímhletím knoflíkem nastavujete vejšku té hrany. A na ten čudlík se při té práci potom do budoucna, když už tam jednou to lepidlo dáte, tak na něj nešahejte, dokud ta volepovačka nesvítí zeleně a není nahřátá. Jo, nenastavovat, protože tam otvíráte tyhle ty trysky a když je to vlastně plný lepidla, tak to musí být rozehřátý. Když by to bylo studený a tvrdý, tak tímhle byste to mohli jako zlomit, tu závitovou tyč. Asi tam je nějaká různá spojka, nejsem si úplně jistý, ale prostě na tohleto tlačítko nebo na tohleto kolečko nešahat, dokud ta volepovačka není nahřátá. Co se týče toho nahřívání, tak já když ji zapnu do zásuvky, tak ona nejdřív začne svítit červeně, začne se nahřívat, pak začne blikat a pak začne svítit zeleně a to zelení znamená, že už s tím můžete hýbat a je připravená práci. Pokud ji chci vypnout, tak zmáčknout to tlačítko zapnutí nebo vypnutí a ona se začne vychlazovat. V návodu je napsáno, že byste ji měli nechat úplně komplet vychladit, pak ji teprve uklízet. Vím, že to málo kdo dělá, takže když začnu uklízet, tak to zapnu to chlazení. Pak si myslím, že už jako uklidit po nějaké chvilce, že už to není potom problém, že by to z toho někde vytejkalo. Tak, ještě ohledně toho ovládání, tak tady je zapnutí, vypnutí. Když ji chcete zapnout, tak to musíte podržet trošku díl, není to jenom jako stisk. Když ji chcete vypnout, tak stačí stisknutí. Ještě ta volepka, když ji necháte dlouho v klidu, tak ona se začne sama potom dochlazovat. Jo, je tam nějaký určitý čas, nevím jestli 5 minut, nejsem si úplně jistý, ale myslím, že tam tenhle ten mód má. Pak je tady vedle tlačítko na teploty a tam je 1, 2 a vy si v tom menu jednoduše nastavíte na ty dvě hodnoty různý stupně. Je to o tom, že když budete volepovat přírodním a bílým, tak je tam myslím 10 stupňů rozdíl, tak si většinou nastavíte, třeba na 1 budu mít přírodní, na 2 bílý
a rychle se to dá přepnout. Jo, nemusíte nikde v tomto menu hledat, jenom to předsvaknete. Tady je potom nahoře tlačítko na zavedení hrany. Je to zmáčknete, strčíte tam hranu, ono si to nacucne. A když potom chcete začít volepovat, tak se zmáčknu nahoře a ta spoušť tady, tak ta je víc po ruce, tak tím přepínáte rychlosti posuvu. To je kvůli tomu, že když začnu volepovat, tak to chci na tu jedničku a abyste se krásně chytli hrany a prostě pojedete a jak se rozjedu, tak potom, abyste nečekali dlouho, než dojedete na konec, tak ideálně zmáčknout, tím to přepnete do dvojky rychlosti, projedete celou hranu a zase ke konci, když to chci trošku zpomalit, abych to jako dobře vyndal, tak zmáčknu po druhý a tím to zase vrátíte na jedničku rychlost. No, takže tímhle tím přepínáte rychlost, prostě jednou zmáčknu, jdu nahoru, zmáčknu po druhý, zase jdu dolů. Tyhle tlačítka ty potom znamenají podle toho, co ukazuje ten displej. A tohleto tlačítko je, když se chcete doplňovat lepidlo, tak zmáčknete, tady je list, který odjede, schová se, pak to můžu otevřít, dát lepidlo, zavřu a ono se zase samo natlačí. Když tohle zmáčknu a začne to odjíždět a já to v tu chvíli otevřu, tak se to zablokuje a zastaví. Jo, je to kvůli tomu, aby kdybyste tam strčili prst, aby vám to něco neudělalo. Takže tady je takhle bezpečnostní pověstka, že jak tohle zvednu, tak se ten list zastavuje. Tady je ukazatel, na určitých místech ta volebka je relativně hodně teplá, jo, tak tady není to, že byste se o to vyloženě spálili tady ze shora, ale je to teplý, tak je tu ukazatel. Tady uvnitř, u těch trysek, tak tam to samozřejmě horký je, takže tam nestrkat ruce, tam byste se člověk i spálil. Ještě takové věci z praxe, tady je čidlo, který zaznamenává, jestli tam je hrana, je to nějaká dioda. Vím, že když tu volepovačku v jedné fabrice tady u nás použijí hodně často, tak tato dioda se jim občas zaprášila, takže tady to udržela čistotě, když tak to trošičku otřít. A ještě jeden takový fígl, občas se nám stávalo, že tady je ventilátor a když se vám tu třeba, když tam vedle té volepovačky někdo frézuje tu hranu, tak to vznikají takové ty šupinky. Když vám ta šupinka sem spadne do toho ventilátoru a ten ventilátor zablokuje, tak ta volepovačka hlásí chybu. To samé s tou hranou. Hlásí chybu, ona vám tam nenapíše, mám zase takový ventilátor, ale většinou stačí tam utřít diodu hadříkem a tady tohleto profouknout stlačeným vzduchem a volepka je opravená. Takže to jsou takové dvě věci, s kterými jsem se setkal takhle jakoby za to další používání. Ještě tady je takhle napojení na vysavač, je to kvůli tomu, když někdo chce, mě to třeba relativně voní, to lepidlo, ale když by to někomu smrdělo, tak si to může zapnout na odsávání na vysavač a hnát to pryč, ale jinak to žádný jiný důvod nemá, jenom to odsává ten vzduch, nebo aspoň se to nikdy nedozvěděl, že by to mělo nějaký jiný účel. Tak ještě tady jedna věc, co si tak potom taky ukážem, tak tohleto tlačítko je kvůli tomu, že takhle nastavuju hranu od nuly, nebo ne od nuly, ale prostě třeba od 18 do 50, teď bych vám nekecal, 60? 65, ano. Takže do výšky 65, ale když to zmáčknete, tak můžete přejet ještě níž a tím se stane to, že tady na té trysce otevřete dole poklop a ono to lepidlo začne vytejkat ze spoda. Není to přes ty hrany, ale ze spoda. Je to kvůli tomu, že když chci měnit barvy třeba lepidla a mám tam ještě půl třeba bílého puku a teď se ho potřebuji nějak zbavit, tak tohleto zmáčknete, sjedete dolů a ta volepka to pozná a začne vypouštět to zbylé lepidlo. Mohl bych to taky použít u toho půrka, když tam budu mít půl toho půrka, chci ho rychle to pročistit a podobně, tak taky. I tu čistící patronu vlastně takhle použijete, že zmáčknete, sešroubujete a tady to začne vytejkat. Tady takhle, aby to bylo vidět, tady je na to připravený takhle gumový kalíšek, který jde kdykoliv odendat a do toho to začne vytejkat. Samozřejmě, když tam budu vytýkat celý ten puk, tak si dám takhle na hraně stolu, dám pod to nějakou krabici a nebudu to asi pouštět do tohohle. Tohle tam je i kvůli tomu, že když ta volepka pracuje, tak vám tam třeba ukápne kapka toho lepidla, tak aby vám to nekapalo na zem, tak to je jediné místo, kde trošičku to kape, jo, ale je to nepatrně, to ono uvidíte za chvíli. Vím, jeden zákazník si tady místo tohohle udělal dokonce ze spoda takový kalíšek ve velikosti toho puku, a vlastně co mu vykape dole, tak on znova používá, ale myslím si, že to je tak málo, že to je zbytečný.
Tak, ještě co jsme si tady, jsem neřekl, docela zásadní věc u těch trysek, tak ta volebka vlastně umí hranu až 65 mm a oproti těm jiným volepovačkám, kde vám to lepidlo stejká ze zhora dolů a funguje to tak, že nahoře toho lepidla je moc a dole není skoro žádný, tak tady otvíráte trysky po celé šířce té hrany. Takže tady je super to, že když budu mít třeba tu 50 hranu, tak stejně to lepidlo budu mít, protože ta tryska je na každý, nebo po celé té vejšce, takže tam krásně budete mít to nanesené lepidlo rovnoměrně po celé šířce té hrany, což je hrozně důležitý. A ještě u té volebky nastavujete teplotu a nastavujete i množství toho lepidla. Takže tam je dobrý, když budu volepovat něco, já nevím, třeba dřevěného, nebo což asi, no, můžete taky. Tak když to bude prostě čistý dřevo, tak tam toho lepidla mám míň. Když tam bude zase hodně porovitá překliška, nebo ne překliška, ale klasický lamino, tak toho lepidla přidám. Jo, když tam vznikne pod tou hranou větší pory. Ještě taková věc taky od zákazníka, když byste chtěli volepovat slaboučkou hranu, tak je dobrý ji třeba podložit silnější a líp to funguje. Jo, že se tam třeba nezlomí a podobně. To si když tak potom ukážem, až vám ukážu, jak se s ním volepuje. Co se týče nastavení té výšky té hrany, tak tu hranu si tam sem dáte do té drážky a sjedete tímhle tlačítkem úplně na doraz, ono se vám to zasekne o tu hranu, tak pak 2 cvaky dolů zpátky, aby tam ta hrana měla maličkou vůli a tím je to nastavený. Jak si tohleto ještě nastavujete, tak ona vám dokonce propočítává množství toho lepidla, takže čím máte vyšší hranu, tak tím vám potom píše méně metrů na to volepení. Je to důležité v tom, že když pojedete velký stůl a budete mít hranu třeba 2 metry dlouhou, a vy si to tady nastavíte podle výšky a ono vám napíše třeba 1,5 metru, tak víte, že musíte prostě otevřít, doplnit lepidlo, abyste to dojeli celý, abyste nezjistili, že v půlce vám došlo. Tak, to je asi teď ohledně toho základního představení všechno a půjdeme si to vyzkoušet.